Takže ahoj, tady Banatron. A tady dej. A vítejte u našeho dalšího videa. Dneska tady máme zase Benji Banana a otevřeli jsme si nový mulťák. Takže to jdem vyzkoušet. Webku vypnout, protože stejně nic nebude vidět, tak jdem na to. Tak. Proč jsem červený? Nevím. Ne, já jsem červený. A o co to? Já mám červený. Jo, a já jsem modrý. Tak se to obrátím. A v téhle minihře vypadá to tak, že jde o to, že musíte sbírat ovoce. Dělej. Takže... Čuráku. Ne. Jej, ty jsi zase vepředu. Jen o kousek. Tam byl Mickey napsán. A strašně se vám chceme omluvit za to, že jsme už dlouho netočili žádné videa, protože David byl na školním výletě a já jsem měl jet taky. Já jsem měl jet někam s rodinou, ale trochu se nám to odložilo, takže jsme nikam nejeli. A ten čurák zase vyhrává. Co jsi řekl? Že jsem strašně hodný kluk. No jsem. Já to myslel ironicky. Tak tě zabiju. Ono prší nebo co? No, v téhle hře jo. Kolik máš? Ty máš tolik, jo. Ty krása. Wow, bouška. Ne! Mě to praštilo? Mě taky. Padáš taky? Wow. Jo! Ty vole, on to zase vyhrál. A tady nešlo o to, kdo dojede dál. Kdo sebe neví. Nekecej. Bych bez tebe nevěděl. Klikni ne. No, Teď konečně. klikám, no ty vole. Teď. Tak. Jdeme na to. Zase prohrávám. Zase prohrávám. Už mě štve ten kluk. Nestekej se. Nejseš cholery. On je přede mnou. Ale ty máš víc jídla. Chce to dostat se dopředu, abych měl víc jídla, no. A zatím to vypadá tak, že je to úplně na hovno. To vypadá tak, že jsem hodně za tebou. Ty vole, ty máš 80 jídla, jo? No, a ty ne. Ne, já mám 35. Už tě vidím. Už tě nevidím. Ne, nevidíš. Už jo? Ne, ti nevěřím. Tam byly opice dole. To byla jiná opice. Ty vole, ty jsi zase přede mnou? Jo, o kousek. Ty vole, on zase vyhrává. Si ze mě děláš srandu. No jasně. Já jsem kokos, já tuhle hru vůbec neumím. Já taky neumím majit. To je jedno. Minecraft, No. Dobrý. To jsi dobrý. No tak ty vole, hrál jsem to dvakrát v životě. Aj. 99 a 169. To je dobrý, no. Pěkný, ne? Malý rozdíl. Malej, strašně malej. Zase vedeš. Já tě zabiju, ty vole. Nestekej se. Nechceš mě zabít. Chci. Tu tvoji holku taky. Ale. A já zabiju tvoji holku. Žádnou nemám. To jsi svobodný. Jsem, no. Takže holky, když tak napište. Ne, dělám si prdel. Já vyhrávám zatím. Kurní báne. Ne, ty už zase vyhráváš. Ne, nevyhráváš. Jo, nevyhráváš. Ne. Jeden bod. Dobrý. Ne. Jo, prohrávám. Budu mrtvý. Musím to vyhrát. Ty vole, on vyhrává o jedno. Ne. Jo! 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 Ne, o jeden! Ne! Jaj! Já tě zabiju, ty vole. Aha, o jeden. Dělej. Zase jsem to pokazal. To má hra. Já mám 0. Měl jsem 0. Ty vole, to mě sere. Zase jsem umřel. Zase jsem umřel. Máš víc, tak buď ticho. Já mám jenom 19.
Ty čuráku. Ty jsi hajzl. Ne. To si děláš prdel. Ne. On cheatuje. Jo. Mrtko. Nenadávej. Ne, teď víš, že tě mám rád. Poj. Kecám, ironie. Ty hajzla. Ty vole. On má 180. Ty vole. 190, já mám 106. Ha. Začíná mě to nebavit. Mě bys to jo, konečně jsi to projel. Projel jsi to. Wow. Kundo. Dostal jsi. Na prdele. Dostal jsi na prdel. Ne, on mi ukradl pro vás. To je děvka. Ne. Já neumím Jsme nadávat. ve videu. Debil. Omlouvám se lidi. Ty vole, ty jsi mi vyčořil pro vás. Jsem před tebou. Ty vole, ty máš víc jídla. No ne na dlouho. Ty vole, já nic nemůžu sebrat. Ne, seber tohle, jo. Ne, jsi měl sebrat tamto. Jaj, kokot. Co je 57? Ne. Měl jsem si vzít magnet. To mě nenapadlo. Příště. Sice jsem před tebou, ale jako nic moc no. 54, no, o půlku. Jaj. Už mě štveš. Dáme ještě klasický, 2 hry. Počkej, ještě hraju? Tak ne. Nehraješ. Dáme ještě klasické 2 hry a pak už ukončíme video. Okay. A další video bude zase z toho, jako nevím z čeho. Další minihry? Ale jakože ten Benji Banana bude tyhle minihry, která stojí 15 000, na kterou ještě To nemám. budeme šetřit dlouho ještě. Tak pojď. Ne! Ty opice mě měly chytit. Počkej, tady už nejde o jídlo. Fakt jo. Jsi všiml brzo. Ale já jsem si nevšimnul, že měníš mapu ani. Jsem říkal, že vyměním mapu. Je mu to nájde. Já budu brečet. Jo, musíš to prohrát. Ne! To je debil. Jsi zase přede mnou. Nebudeš brečet, Dina. Ne, to fakt nebudu. Jenom ti rozmlátím koule. Já nevím, jak si. Nekecám, nikdy jsem tě neuhodil. Ne, vůbec. Ty ale on to zase vyhrál. Napík jsem se. Sakra. Ty vole, já jsem spadnul. Spadni taky. Ne, ale teď se to nehodí. Konečně si spadnu. Ne. Jo. Konečně moje první výhra. Co kecaš ty čuráku? Nebouchej, co vy napsal, to je holka. Žádnou nemám, debile. Kecaj. Ne, no, takže 1 výhra, David má 2, no tak nevím no, moc špatný. Takže tímto bych ukončil toto video, dejte nám like, odběr, sdílejte, komentujte a ahoj. Zdar.